Našla se ale města, která zlaté horečce nepropadla, třeba Přerov. Oni objížděli malé obce, těm malým obcím říkali, že největší akcionáři, to znamená Přerov, Hranice, Lipník, Kojetín, hodlají prodat akcie. A pokud je teď hned neprodají, tak pak oni už o ně nebudou mít zájem a ty akcie nebudou mít žádnou cenu. Takže se jim podařilo přesvědčit 53 obcí, aby prodali svoje akcie. A že to absolutně neobvyklé, tak nikdo z nich neudělal odhad ceny té akcie. Přitom to je základ, když prodáváte jakýkoliv obecní majetek, tak to nelze dělat bez znaleckého posudku. Čili oni prodávali a nevěděli, co prodávají, a to za cenu, která byla hanebná. Většina radnic na Přerovsku se nakonec postavila proti prodeji i rozdělení vodohospodářství. Výsledek? Například tahle čistička odpadních vod nebo nové stoky v Přerově. Náklady 500 miliardy, 200 milionů z toho zaplatila Evropská unie, která tady dotace nebrzdila. V Přerově totiž podnik zůstal nerozdělený, v rukou měst a obce zisky z provozu vkládají do obnovy trubek. Provozování té infrastruktury se vydělávají peníze. Když máte vlastníte infrastrukturu a neprovozujete ji, tak to je opravdu, jako by Škodovka postavila fabriku na výrobu aut a potom ji pronajala Peugeotu, aby tam vyráběl Peugeoty. To je nelogické, nesmyslný nápad. Pro městskou vodárnu i pro soukromníka platí, že si do ceny vodného a stočného započítávají přiměřený zisk, který se pohybuje mezi 10 až 20%. Rozdíl je v tom, co se s tímto ziskem děje dál. Městské vodárny ho v naprosté většině ponechávají ve společnosti na opravu infrastruktury. Soukromé firmy si ho jako vyplacenou dividendu odvádí pryč. Od roku 2004 už jsme přišli o 1 miliardu korun. A to jenom na tom, že vlastně tržby z vodno-stočného inkasoval někdo jiný než společnost vodovody a kanalizace, která je ovládaná městy a obci. Už před rokem jsme zlínský model srovnali s nedalekým Přerovem, který si provozuje vodárenství sám společně s okolními obcemi. Máme smíšený model, kde jsme vlastně sami si svůj majetek hospodařujeme, sami ho udržujeme, obnovujeme. Zisk až do roku 2012 zůstával ve společnosti a rozhoduje o rozdělení valná hromada. Když to vemu, zisk k rozdělení byl vždycky zhruba kolem 10 milionů. Kromě toho, co se děje se ziskem, je tu ještě jeden důležitý rozdíl. Regiony, ve kterých obce svěřily výdělečnou část vodárenství soukromým firmám a sami si ponechali pouze starost o potrubí, nemohou čerpat evropské dotace. Vodárny, které patří obcím, dotace dostávají. Dalo by se říct, že jsme získali zhruba 600 milionů korun na různých dotačních titulech a všechno to šlo do těch investičních akcí a výstavěmu do oblasti kanalizací. Ve Zlíně jsou kvůli partnerství s Veolí od evropských dotací odříznutí. Další obrovské škody jsou samozřejmě na tom, že jsme ztratili možnost čerpat evropské dotace. Já vím, že dneska mají obce a města v šuplících projekty za stovky milionů korun na rekonstrukci kanalizačních sítí a vodovodního potrubí, ale nerealizují je, protože na to nemají peníze. Už v minulé reportáži jsme upozorňovali, že kritizovaný stav je důsledek toho, co na konci 90. let připustili politici při privatizaci vodárenství. A soukromí provozovatelé jen využívají tehdy nastavených podmínek, které mají pojištěné v dlouhodobých smlouvách. Popravdě řečeno, koncern není pachatel. Koncern může přijít, bouchat na dveře, vykřikovat, co chce, slibovat, co chce, ale dokud vy mu ty dveře do té vodárny a k tomu monopolu nepustíte, neotevřete jako politik, tak se nedostane a nevinkasuje ani korun. To znamená, problémy nejsou koncerny. Koncern prostě je přišel vydělat a když narazí na hloupé politiky, tak to zrealizuje. Hloupé nebo ochotné. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou
a peněžní toky a zisky z vody. Zahraniční koncerny nebo městské vodárny. Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.